Jasně. A tak jsem dostal ten ruče? A myslíš, že přijde Vladimír se sklepenou hlavou, no hele, víš, co Lucka říkala, nebo vycítíš to těžký, no, tušíš, že... On, no, ale ona na něj... Ale on má, on to prostě vidí, to znamená, že ona, když bude, jo, jako svý, a co?